I on tam je pogryzany. A gdzie masz miatku? No miatku jest na elektrzynie. A gdzie ty masz Zetku? Na elektrzynie. No. A kto ma kupę? Ten dupę. Zbieram na turbo. Tady, no pojď, na si, tož si vyk 5Gčko, ne? Kupečko. Já si prostě nemůžu pomoct, ale mě to auto fakt baví. Mě baví to. Tady vpravo. Teďka mám úplně stejný fitment teďka. Tohle je krásné auto. Umělecké dílo za mě. Tam je M-Body. Fakt? Ja w Festu 2024 mam tady sobą mojego kamarada Bobra. Bober, jak się masz? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I czym się przyjął? Tym. To jest fajny Bober. Fajny, fajny. I on tam jest pogryzany. Troszeczkę. I jaki tam masz silnik? D16 Z6. D16. 1.6. 1.6. K***a, nie ma moc mocy. 125 koni. A to jest dużo. Troszkę jest. Troszkę jest. I to tak jest statyk? Statyk. I jesteś spoko z tym? Bardzo lubię statyk. I jakie... On se tu zasekl. Na tom hrebu. Tam se zasekl. A my jsme ho tady lovili. On si stoupil na kufr. Tak s ním robil a my jsme pod kola dali zavaží na stan. Aby jsme vyjeli. Děkujem, že jsi nám ho tu postavil. Ještě raz? Děkujeme, že ty parkuješ. Já rovněž. I ty máš rád VSKF? Nie, to od niej koszulkę kupiłem, wiesz co? Hej, to jest bardzo fajna Łukasz? Bardzo, też mi się podoba. No k***a mać! Super, dobre, my sedem podívat, jak to tu vypadá. Dziękuję bardzo. Dzięki. Ještě než začnem tohle video, tak bych ti chtěl představit portál Car Vertical, protože pokud si chceš právě kupovat auto, anebo si chceš ověřit svoje auto, tak rozhodně na Car Vertical běž, protože Car Vertical ti ukáže spoustu důležitých informací. Počet najetých kilometrů, jestli náhodou není auto bourané, odkud je, kolik mělo majitelů, jestli na něm jsou nějaké závazky a spousty dalších důležitých informací. Takže pokud si chceš koupit své budoucí auto, šetříš na něho, anebo je opravdu nějaké extrémně drahé, tak si ho nejdřív prověř, protože získáš spoustu důležitých informací a třeba můžeš i prodávajícího trošičku sklepat na ceně, anebo se rozhodnout, že si auto nekoupíš. Takže pokud chceš, kontroluj link pod tímhle videem a zkontroluj si svoje auto i ty. Jak jste viděli, jsme na F-Festu 2024. Tady je náš stan, Panda to letos vymyslel úplně skvěle, máme tady dvě auta, máme tady samolepky, máme tady trička, máme tady nově i Tofu Part Shop. To jsou věci z Japonska, takže jsou tady řadičky, cup holdery, volanty a spousta dalších věcí. Klíčenky, Panda, Tofu. Jak se máte dneska? Super se máme. Bardzo dobře. Bardzo dobře, protože jsme kde? Na Japfeště. 2024. Je to tak. Chodí lidi, všechno je super, ne Panda? Jest bardzo dużo ludzi, bardzo fajnie, jestem mega zadowolona z tego eventu, jest super. A gdzie masz miatku? No miatku jest na elektrzynie. A gdzie ty masz Zetku? Na elektrzynie. No. Bardzo dobrze, papa. Tu mamy S15 zaparkowaną. A... Tady je vlastně lokalita, ve které se jezdí drifty. Na to se všechno dostaneme, teďka půjdeme na začátek areálu tam s klukama, půjdeme se padne nějaké auta a půjdeme s váma si užít Japfest 2024. Čau Hane! Ahoj! Čau Marianku! Ahoj! Ahoj! Dobrý dopo! Máme jeden mikrofon, musíme se o něho šerovat, protože tu hraje hudba, ale... Je tady takový kopec ikonický, tak tam jsou podle mě nejlepší auta asi, ne? No nejlepší auta bych spíš řekl, že jsou tam. Až tam dole na placu? Ale samozřejmě oni si to střídají, takže i tamhle jsou pěkné auta. Všude jsou tu pěkné auta, protože jsme na Japfestě. Tady jsou pěkné slečny v impreze, vidíš to? No. Každopádně večer, pokud to všechno vyjde, tak tady bude nějaká kolona aut, budou blikat majáky, neony. Tady je další Miatka. Všema! Je tady mega kamarádská atmosféra. My jsme tady vlastně po druhé, že Hane? Ano. Jak to hodnotíš oproti českým srazům? Tak to o tom jsme se už bavili minule, tak tady je to úplně prostě někde jinde. Já nechci být hnusný, ale tam prostě nepotkáš tak pěkné auta v takové množství jak tady. Ale samozřejmě Polska je mnohem větší, takže se ani nedivím, že tak je. Je to tak. Je tady samozřejmě spousta Hond, spousta Miat a spousta Subarek. To jsou vlastně takové minoritní jakoby značky a auta, které tu najdete. Ale je to tu boží.
kde tam ty psi jedou. Prostě to je tady úplně takový freestyle, tady všichni si prostě jezdí autama, jenom tak poturkávají a je to prostě úplně bomba. Všichni tady stanujou, vlastně to tak, že přijedete v pátek a jste tu do neděle, takže se vyčilujete ve stanu a je to prostě super. Vám se to nelíbí? Mně se to třeba líbí. Je to mě to. Fakt? Je. Ale je to hlavně zajímavé. Když budete chtít se na to auto kouknout zblízka, do detailu, tak se můžete kouknout na majitele vždycky i na Instači. Tak já jsem si všiml, že tady na kopečku tomu, tady tomu docela dost vládnou Hondy. Tak tady taková oblast prostě, kde vidíš všude na tu trávu, kterou můžeš posekat. Toto bylo škaredé, ale. Ale já mám sám Hondu, takže mi to jakože prostě je to sranda. Ale mně se tady jako líbí, třeba ta červená 5G kupé. Ta je krásná, ta je krásná. Líbí. Ta je moc pěkná, no. To lípko tomu docela dost sedne. Jo, aha, už to vidím, kupečko. Ty jsi na to vysazený. Přesně tak, to tak má vypadat, no. A proč jsi skoupil nakonec heče? Protože byl v pěkném stavu. A za málo peněz kupé v pěkném stavu fakt koupit nedá. A kdo má kupé? Ten dupe. Je to tak. Ty ho nemáš, takže nic. Vidíte, tady přesně takhle to funguje. Prostě party v autě. Nikdo tady nedělá prostě burnouty ani nic takového, prostě si tady jezdí, užívají si atmosféru a je to boží. Nejsou to prostě úplně v nějaké vyřechtané pekáče, nemají holou rouru, ale celkem jako ladný zvuk. Tenhle Eclipse, to byl i minulý rok, mně se to líbí, nevím, co si o to myslíte vy, ale mě to baví. Je to mega výstřední, je to 90-kové, ale za mě je to super. Co se to myslíš ty? Mně se Eclipse tak líbí, jako v té nejvyšší řadě 4x4 s motorem z Lancera Evolutiona, tak to by bylo boží. To musí být masakr, no. Ale mně se strašně líbí i křivky toho auta, víš? Že jakože to je vlastně takové baby Supra. Víš, úplně jako ty rysy jsou vlastně hodně podobné. A líbí se mi, že se prostě toho nebál, dal tam ty tribaly, dal tam prostě nějakou fotku nějaké postavy a ta čelika tam, kámo. To je další auto, které bych třeba chtěl do garáže, mega. Ne, ale kámo, pojď se na to. Tahle je super, to se mi brutálně líbí, s tím bodykitem, ale když je to holé, tak to tak hezké jako moc není. To je pravda no, ale tahle vypadá fakt brutálně. Karosedačky. Mega. Dělo. A vidíš, ale přesně, starý týpek, kámo, 90-kový a úplně si to užívá, tahle černá je taky krásná. Náš favorit už z minulého roku, co si budem? S14. Je to tak, ale tohle není úplně taková obyčejná S14-ka. Jsou tam krásně nafitované kola, je tam body kit pěkně tady s těsněníčkem, je to fakt pěkně udělané, originál volant, nic vlastně složitého, řadička, krásný čistý interiér, ona ta S14 toho vlastně moc nepotřebuje. Já mám kámoši, který má taky vlastně 14 na zeleném body kitu, jak se jí daří? Už jako na tom vypadá líp, já jsem ji tu chtěl vzít, protože jako ono, kluči na to měl stihnout do JaFestu, ale nestihl to, takže proto tu není. Tohle je za mě jakoby, i si troufám říct, jedna z nejkrásnějších S14, kterou jsem jako naživo viděl. Souhlasím. Když se podíváte, když Denis nebude zabírat ty dva hnusné kluky na té obrazovce a bude zabírat to krásné auto, čisté, jednoduché, krásné kola, hozené o zem a je to úplně boží. Za mě je to fakt super. Co tam má napsané? Nevím. Sběrám na turbo. Je to taková zajímavost, je tady spousta stánků a oni tam vždycky mají jakoby kasičky na dýška a mají tam přesně napsané sbírám na turbo, sbírám na nové kola a tak a to mě mega baví, že ta kultura je tady fakt jako mega prostě hustá. Já úplně nejsem zastánce na Supře takových přehrocených bodykitů, ale samozřejmě má to své kouzlo, co si budem, ale já bych si to úplně do tohohle jakoby setupu asi nestavil, protože mi to třeba teďka strašně připomíná tu čeliku. Jo, přesně tak, jako no je to prostě hnus. Já neříkám, že to je hnus. Já jsem toho určitým stylem jsem toho fanoušek, ale prostě kurva, v dnešní době už si myslím, že ta Supra měla být fakt jako čistionké, jednoduché auto. Přesně tak, jako to tak už takhle je, no. Pojď na ty Eclipse, já se omlouvám, a i tady jezdí prostě úplně mrda. Jako ten je fakt nádherný, to se mi fest líbí. Jako může se pát na tohle, ten lak, OK, už to trošku jakoby je, je to jako out of moda, ale vlastně přesně má svůj styl zase, to je super. Přesně tak. Nevím, co k tomu mám říct dál. Mě baví ty rysy toho. A zase vidíš, prostě už je to starší týpek. To znamená přesně, jakoby
jeho ročník auto, víš co. Je to zajímavé, je to vlastně šedé, fialové, růžové. Je to cool, má tam sedačky z Mazdy RX-8. Já ho asi potřebuju. Mám takový pocit. Každopádně teď vcházíme na hlavní plochu. Vzadu vidíme mohutný dým, potom se půjdeme pojat taky. Tam jsou drifty. Takže začneme tady ve středu, i když je pátek, sobota. Sobota. Bude si každý říkat nějak random k autu, co chce? Budeme si říkat k těm, co nás zaujmou, protože jich je tady úplně mrda. OK, super. Skyline určitě to auto, které tu nesmí chybět nikdy. Tohle je krásné v té červené. Ale Skyline musí být modrý. Zase můj favorit tady, Eclipse v topu. Mně se to auto prostě strašně líbí, kámo. Fakt strašně. Ono to vlastně by jakoby i korespondovalo s tím mojím bříškem už, jak je to zaoblené. Jo, tady ten hrb, přímo, zaber ten hrb. Tady je to bříško jeho. ZTG je tu taky spousta, spíš 350 než 370. Tady, no, no pojď, si, to už si vyk 5Gčko, ne, kupečko. A vypadá jak z Rychlá zbesile trošku, samozřejmě ne úplně, jako já vlastně ani nevím, jak vypadal Rychlá zbesile, ale byl černý, to vím. Zelené nony. Tvoje vize první byla udělat jako jo, přímo. A to křídlo si mi zdá, že tam bylo takové větší, takže jako za mě super. Ale když je tam to křídlo, tak to úplně mění rysy toho auta. No však fest. Jo, jo, tohle je to jako fajn. Úplně něco jiného. No. Však tady vlastně máme dalšího. Yes. 5Gčko a to má předek 6Gčka. Taky krásné. Jako Civicu je tu fakt mrda. Brutálně. Tohle je docela kontroverzní, mně se to líbí, Marianovi se to nelíbí. Mně se to líbí. Já jsem taky zastánce toho, samozřejmě teďka bude spousta lidí, kteří řeknou, to je Evo, to by mělo prostě jezdit, ale každý si může auto jak chce. A tohle auto je na vzduchu, má to hodně odlišné kola od toho, co se na to standardně dává a vlastně mi to mega baví, jako. Za mě je to super. Je to prostě úplně originál, když to vidíš, tak si řekneš, že to je prostě originál. Neříkám, že to na to úplně sedí, ale je to prostě boží. Nejlepší SPSka, kterou jsem v životě viděl. P1C4. Jak originální. Tak, co to máme dál? Zetko s takovým tribalem. Já vlastně chápu, že to je tolik Zetek, protože prostě je to mega populární auto, protože to stojí přesně podobně, nebo je to jakoby v té nižší kategorii jako Miatky a tady tyhle auta. Čekal bych třeba víc GTR-ek, ale moc jich tu není. Jsem si všiml zatím. No, vy jste tu nebyli a za svou dobu tady byly tak tři. Fakt? Tam jsou moji favoriti, tam se za chvilku dostanem. Tady je S15. Ta šedá to podle mě trošičku zabíjí, to auto. Souhlasím. Zabíjí to nejvíc to křídlo, kamo. Ne, to křídlo. Napište mi do komentářů pod tohle video, jestli by tam to originál křídlo mělo být. A no tohle asi není podle mě originál, protože tu není světlo. Ale de facto je hodně podobné. Jestli to tam originál křídlo má být, anebo jestli to má být bezkřídlová verze. Má to být bez. Lepší bez, že? Lepší bez. Vždycky bez je to lepší. Další Eclipse. Hej, to je znamení. Já si prostě nemůžu pomoct, ale mě to auto fakt baví. Mě baví to. Tady vpravo. No, jako tak tohle je extrémní masakr. Já si musím vyfotit Instagram, protože takhle krásné auto. Já si myslím, že to je čerstvě po celolaku, protože ještě vidí, že ten lak není vůbec dojebaný. Není to čerstvě po celolaku, bo jsem si všiml, že na laminátu už má prasklinky, což znamená, že už to tam jako nějakou dobu je. OK. Každopádně S14 na vzduchu, krásně dofitované kola, krásný body kit, úplně čisté, jednoduché, Recaro sedačky, jenom... Semiši. Přesně, od Pandy, shift knob, na zadním křídle. Jenom takové decentní lízátko, čiré světla, mazec. Jako tohle je fakt top. Možná je i hezčí vlastně než ta červená. Tohle je zas úplně jako už přemrdané úplně jinak, zas na druhou. Já vím, ale jakoby na ten první pohled... Jo, na první pohled ano, tahle je hezčí. Já si právě nejsem vůbec úplně jistý, jestli by jakoby tohle mě bavilo, víš, jako přijet na sraz a prostě koukej, on to prostě čistí a dolešťuje a... No počkej, my jsme tu byli třeba, nevím, s Mariankem tak 3 hodinky zpátky a furt to tu leštil, takže já si myslím, že... A zrovna si nemyslím, že tohle auto by si zasloužilo stát tady. Že by si zasloužilo mít jako fakt klidně nějaké krásné místo vyloženě, kde jo, se na ně můžeš podívat. Jo, přímo, nějakou plachtičku klidně a yes. Ať to vypadá. Jo, tohle je jako mega krásné auto. To se moc povedlo. Tak, co tu máme dál? No zas, kamo, kdyby on kam zvedl kapotu, ten motorák je čistý. Je kamo nalakovaný, čistý, nic tam nejde vidět.
A je tam jedna jezeto? Tam je? No. Já vím, je to bomba, ale to je přesně auto, které schováš už doma do garáže a prostě když půjde, tak hodně uvažuješ. Tady máme S14, krásnou modrou. A to je z téhle řady úplně všechno. A tu? Oh yes. A tu jede Hanova láska. To je pojebané. To je nejkrásnější auto tady na srazu. Do ne, jako strašně se mi líbí ta čtyřka, nádherná v té bílé barvě. Tobě se líbí, jak je to kostka, kámo, prostě. Jo, úplně prostě krabička a jede to. To mě mega baví. To je kámo úplně stejný fitment teďka. Co ty nové Civiky, co na to říkáš? V tom Type-R-u se mi tady ten třeba líbí, jako. Ale když je to ta standardní, tak úplně ne. Co tohle? Takhle postav svoje, Hanďo. Že co? Takhle postav svoje. No já jsem se koukal, chtěl bych to, ale dá se koupit jenom originál Pandem a stojí tak 90 tisíc. 90 tisíc to je? To je tak 4x víc jak cenovka mého Civicu, takže nevím. To kolo si jíždíš tak podle mě z 2%. Možná. Další 5Gčko. A proč to nevěděláš do takového čistého stylu, kámo? Já chci jezdit. My s Lukem prostě to máme takový sport teďka. Sport nebo sport? Sport. Sport až do toho sedneme, jako chápeš, spolu. Sport máme až podle toho, kdo je první. Tak. Oh, to je hodně rare, ale tohle je dost unikátní tím, že je to coupé verze. Jenom pro představu, tohle auto si myslím, že v hodně špatném stavu seženete v Evropě nebo u nás, tak okolo jako 500 000 korun začnete. Je to mega rare. On tu má nějaký bodykit sice dodělávaný na tom, ale i tak prostě máte 3 dveře a to je za mě top. Hlásím další Eclipse. Pište mi do komentáře slovíčko Eclipse, jestli si myslíte, že bych si měl koupit Eclipse. Jestli tam bude hodně, tak nějakého koupíme. Jo. Aspoň budu mít pádný argument pro to, si to Eclipse koupit. Kolik tam musí být komentářů, abych musel koupit Eclipse? Já nevím, kolik je tam normálně. A kolik bys tak chtěl, aby tam bylo? Tak, 500. Musíme to dát. 500x komentář Eclipse a pro nějakého zajedem. Čestné skautské. Co tady máme dál? Chasera. Možná spousta z vás neví, co to je. My jsme si to mega oblíbili. A možná jsme si to vlastně i oblíbili proto, protože to skoro nikdo ještě nemá a skoro nikdo neví vlastně ani, co to je. Chaser je vlastně jedno z nejpoužívanějších aut v Japonsku na drifty. Momentálně teď už. Teď už jo, ale i tady s tím autem se vlastně začínalo, jakoby dalo by se říct, kromě i86, tak protože tohle je druhé. Takže vlastně jsi měl budgetově jezeto v tom. Přesně tak. Tyhle auta v sobě měly jezeto, jedna jezeto, GTEčko, takže už prostě v sérii tam bylo přes 200 koníků. Dokonce i samosvor a dalo se s tím sypat, dalo by se říct, okamžitě. Takže proto to bylo oblíbené auto. Je to strašně univerzální auto. Tohle je krásné auto, umělecké dílo za mě, ale zase bohužel totálně nepraktická věc, která vlastně není vůbec funkční. A zrovna 32 bych si dokázal představit, že bych ji sakra chtěl funkční. Jo, tohle auto fakt strašně, protože říkal se tomu samozřejmě Godzilla, jenom proto, že to na okruhách jako vyhrávalo strašné mordy. Takže je škoda, že to není GTRO, ale jestli to samozřejmě bylo nějaká verze, třeba nevím, GTST, tak jako OK, možná bych se přiklonil k tomu, že bych to takhle jako zrobil. Je to tak. Tady je 6Gčko, to se mi mega líbí. Zase nemá úplně jízdní vlastnosti, ale je boží. Krásná žlutá barva, vykuchaný zadek, tak jak to prostě u Hondy má být. Je to top, kámo, já to miluju. Bomba. Nemůžu říct ani půl slova, tohle se mi strašně líbí. Krásná S15. Ve žluté barvě, což je vlastně jeden z nejznačnějších jakoby kousků, co by člověk prý teda chtěl. Ve žluté barvě Spec R. Nevíme teda, jestli je to Spec R, ale mohlo by. Ale je pěkná. Ta žlutá tomu úplně, kam úplně, žlutá a modrá, tomu sedí neskutečně. Mě to strašně baví. A tady máme GTR-ko. Já bych strašně chtěl třeba na měsíci nějaké GTR-ko půjčit a zkusit, jestli to jakoby je fakt tak super auto, protože mě to prostě přijde jako, kamo, kdyby si vzal
prostě pojízdnou skříň a dal na ní kola. Tady máme kluky z Ostravy, Hatenaki. Oni teďka dělali takový sraz v Důl Michal. A bylo to super, bylo tam spousta skvělých aut, parádní atmosféra. Mě to mega bavilo, mě to mega bavilo. Má FDčko. Úplně sedivý motor. Úplně stok? Úplně. Top. To je krásné. Mně na tom úplně nesedí ta bílá barva. Ne. Mně se nelíbí, mě to ztrácí to trošičku jakoby ty rysy toho. Jakože kámo, co si budem? Červené FDčko. No, jasné. Červené ne, krásně. Červené je prostě červené. Je to fakt jako vypadá, že to je malé, ale... No s těma břichama rozhodně ne. No právě. S těma břichama rozhodně tak ne. Tak hold, budem muset jezdit pomalu a trošičku šoupat prostě těma pupíkama trvolem. Eclipse. Tomu VR, kámo. Tady kdyby byl counter teďka v tom videu na Eclipse, tak je to nejvíc, protože Eclipse je co? Nejlepší. Top. GR86. Já jsem fanda GT86, ale GR-ko je mnohem jinde, co se týká jako jízdních vlastností. Kámo, to je taky jinde, a co? Já jsem jinde, protože už mi narostl pupík. No. Dívej, je tady zas. On tě pronásleduje, Hane. Po píči! To je dobrý bober! Všemáno, to je bober? To je bober. Kurva, to je štur. Štur? To je štur. No kur... Jaký tam máš silník? 1.6. Pojď nám pokazat. 1.6, to je zvyklo. No, kurva mač. To je kurva podle mojeho kolegy nejkrásnější auto tu. Nejpěkně, tak? Tak. Tak. Děkuji, to bardzo mi miło. Tak to miało wyglądać. Nie, pod no, to jest zwykłe 1.6, 115 koni. Kompletnie nic nie robione. No ale dobre to jest. Bardzo dobre. I ty si robił cały kolor i tak, jo? Nie, to nie ja. Ja nie robię tego koloru. Ja ją kupiłem 2 miesiące temu. Aha. I doprowadziłem ją do takiego stanu, jak jest teraz, bo ona była bardzo zaniedbana. Tak, to jest do p***y, no. Nie, w Czesku do p***y. Ja wiem, to je na kokot, to je na kokot. Do, ja wiem, że to nie jest kokot. Po p***ci je to, dobre. Takže to je no, to je dokładane, tak, to je spoiler, dokładane. Aha, to musíte totiž sledovat, tohle si Vika řekl Han. Tak. Po p***. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, miłego. Widzimy se večerem. Więcej wódki, naprawdę. Krásné to je. Hane, jsi rád, že na něho máš kontakt teďka? Jo, jo. Mu budu psát každý den večer. Po večerech. Tak, ať přijede za mnou. Když přijete k Hanovi na barák, tak tam uvidíte všude vytisklé tapety. Z tohohle Civica. Přesně tak. Tak, teďka jsme se dostali ke dvou autům. Tohle zelenka VZ-ko. To je momentálně na prodej na OLX. Každopádně nejkrásnější auto. Is here. PS-ko. Já jsem chvilku uvažoval, jestli to moje nedat kamo na takové kola, ale já prostě si nemůžu pomoct a mi se to na tom autě kamo moc nelíbí. Na PS-ko mi to nesedí. No to ne, to moc ne, to patří spíš na třeba na Miatku, na Hondu. Tady máme supříčku nějakou. Chtělo by to níž, ale má to klasické worky. Mně nevadí tyhle kola, ale štve mě, že z boku vypadá hrozně malé. Tohle je automat? Jo. Ale je to levák. Pěkné černé barvě, zachovalý interiér, moc pěkný lak, za mě super. Mně nevadí vůbec, to křídlo mi právě přijde fajn. Akorát by to mohlo jít jako dolů, fakt no. Vlastně v Česku je taky klučina, jeden co taky točí na YouTube, má černou Supru. A jsem tam s ní i pálí a tak. A mají taky, jako mají taky pěknou, ale říkal jsem si, tyjo, mohl by to trošičku popustit dolů, protože ta Supra si to zaslouží. Tam vidím další Eclipse. 500 komentářů Eclipse. Tady. Jo, stojí stejně jak VS KFA. Jsou krásné. Oni má na driftáku. Ale líbí se mi, že nový Lexus vzali a udělali z toho driftáka. To je krásné. Tady je Lexus. Na driftičky. RX 8. Tam je 2JZ-ko? Jo. To je... Jako jezdí celkem mordy. Jo, jezdí bomby? To jde, no. Tak ono je i vidět, že to auto dostává sadu, ale od toho ty driftáky jsou. Jo. S14 další. Ne. Co ne? Není to 14. To je z 13 šasí předělané? Jo. Na čumáky ze 14. Aha, OK. Ježíš, já už to vidím, zadek. No, právě. Jako proti gustu nic, ale já bych 13. Co tak 13 do PSK relativně jako OK.
to se, jo, to tak ještě dokážu zkousnout, jako je to hodně velké sousto, ale zvládnu to. Mně to nevadí, jako ať si každý dělá, co chce. Tady někdo dojel, no. Ale drží hydru. Jednomu z nich včera na startu padlo kolo. Na startu? Na startu, on vyjel a spadlo. Jako rozjel se a spadlo mu. Jo. O, tady je PSko na drifty. Ne. Je to bobík, no, já jsem tak... Nedělejte mu to, prosím. Jsem včera plakal, fakt. A to není všechno, proč jsem plakal, tam je empade. Fakt? Ne, dělám si srandu. Nemáš tu kameru moc nahoru? Tohle jsou moje dvě oblíbené S14. Jedna má Ezerko, jedna má Ezeto. Mega krásné, mega funkční, ty si po bomby a je to boží. Za mě Japfest je unikátní tím, co tady jezdí za auta, tím, jaká to je komunita lidí, tím, jaká to je atmosféra. A i to místo je super. Vlastně druhá zastávka Japfestu je Poznaň, to je už okruh vyloženě. A tam je super, že se můžou všichni fakt vyblbnout, jezdí tam Hondy po okruhu, dá se tam driftovat, je to tam prostě boží. Ale mně se víc líbí tady. Taky, mě taky. My se vidíme ještě večer na party, protože vlastně letos už tu hraju. Minule jak jsem hrál v Poznaní půl hoďky, no mě jsem hrál půl hoďky, nakonec jsem hrál deal. A letos už hraju na vlastně obou Japfestech večer. Mega se na to těším, protože jsou tady autíčkáři, kádí úplně do nesmyslu. Každopádně tohle je denní část Japfestu. Těšte se na večer, ten za chvilku přijde. Budou tady jezdit auta, budou mít rozsvícené neony, budou jezdit v takovém vláčku, my se k ním přijdeme. Budeme jezdit taky? Máme maják, máme neony na autě a zajezdíme si všichni společně, takže tohle video ještě nekončí. Tomu tady nejvíc patří, že prostě ten večer je v tomhle úplně nejlepší. Jo, ale jako ten skyline, co teď střílel? Ten je jako fakt masakr. To jako tak že... zatím nejvíc, no. Nejvíc. Hnedka po 15, no, která no. Neuvidíte. Ona dělá jenom tak vůvů. Už. Pod ten blíkem na nové bondy, dává! Daj, vův, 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 daj, vův